Tak jdem. Dobrý den, zvu vás na celostátní festival přípravky kolektivu mladých a možná i malých hasičů Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Přijďte tedy do Sovětic 18. září. Sovětice jsou v Královéhradeckém kraji nedaleko Nechanic a pozor, začínáme už v 9 hodin a 30 minut. Uvidíte velká hasičská auta, velké hasiče a hasičky, tedy srdcem, ale hlavně velké hasičské činy.